Takže čau lidi, vítám vás u tohoto videa. V tomto videu si zahrajeme hru jménem Steel Brain Rot. Jo, není to zase hra z Fishu, jak jste zvyklí, ale je to hra ze Steel Brain Rot. Teďkon zase ty videa moc nevycházely, ale uvidíme. Snažím se dělat shorty, teďkon vyjdou minimálně 3 a hnedkon tady máme krásný 4 boost luck, takže jako fakt mega dobrý. A jdeme na to, jdeme se vrhnout na video. Takže v tomto videu si, jak jsem říkal na začátku, zahrajeme Steel Brain Rot. Je to teďkon, nevím jestli úplně populární hra, ale jako řekl bych, že jako pořád je víc populární než Grow Garden. Ale teďkon se zase dostává nahoru Fish, za co jsem hodně rád. Ale pokud byste chtěli více takovýchhle videí, tak určitě nezapomeňte zanechat like, odběr a nějaký komentář a na každý komentář vám dám srdíčko. Teďkon budou vycházet videa a i shorty, takže se hodně připravte. Tak, rovnou se vrhneme. Už vím, co tady mám dělat, už jsem to někdy hrál. Máme tady teďkon 4 boost, což je docela dobrý. A jsme na privatu, ale kdyby si mě někdo chtěl přidat, tak to přidávám jenom někomu. Takže jdeme na to. Zatím tady nic není, ukážu vám mezi tím moji baseku. Takže tak nějak vypadá, tady tohle jsem teď dal k téhle čarodějnici. Ale jako jinak dobrý, no. Jako řekl bych, že dobré. Pokud chcete vidět nějaké video předběžně, tak určitě vám tady dám do popisku můj Kick, na kterém právě teď streamuju a někteří to vidějí předběžně, takže budu rád, když se půjdete někdy podívat na moje streamy. Streamujeme tady jako kdyby úplně všechno. Takže jak Roblox, tak teď tady budeme streamovat i jináčí hry a bude tady tohohle spoustu, no. Takže teďkon, jako v téhle hře jde o to, že můžeme buď krást, což se můžete kouknout, že já jsem toho kradl hodně, a nebo můžete prostě tak čekat na takovéhle postavičky. Jo, mám tady frienda, a takže buď krást, což vám moc nedoporučuji, protože vždycky to dopadne špatně, ale já jsem si třeba tady něco ukradl, víte co? Třeba tady tohle Job Sahura jsem ukradl. Potom jsem ukradl, myslím, že ne, toho Job Sahura to jsem vzal od kamoše, ale myslím, že někoho jsem ukradl, ale asi už jsem to prodal. Jo, ale jako můžete vidět, že jsem kradl hodně, no. Jde to poznat. Tak, jenom abych vás upozornil, že jako nebudou úplně nejvíc vycházet videa, ale pokusím se to zase dát do našeho běžného režimu, jak to vycházelo předtím. Budou vycházet shorty, jak z mýho real životu, tak taky třeba ze her a tak. A určitě budu rád teda za like a odběr a komentář. Tak. Akorát... Lucky block, lidi, Lucky block. Kamo, ne. Já už ani nevím, co jsem chtěl říct, ale on se tady prostě spavl Lucky block. Takže jako je to pro mě hrozně hustý, protože já jsem nikdy Lucky block neměl. A jsem rád, že se mi aspoň jednou tak spavl Lucky block. Tak jo, a hezky na streameček si to tady otevřeme. A i na videjko. Tak jo. 9 minut. No, to je v pohodě, to je v pohodě. Vy to tady budete mít určitě rychlejc. Takže asi tak. Budete to mít na konci videa, jak to otevírám, ale o to nejde. Teď jde hlavně o to, jak
ne jak pochopit, ale prostě není nic, vůbec nic složitýho. Prostě jenom tady kradete, no, pořád to dokola. Máte tady někdy i takové odměny, máte tady shop, teďkon tady máte vždycky takové eventové věci, teď jsem tam dal akorát, teď vám to nemůžu ukázat, ale uvidíte na videu, co mi padlo. To samé uvidíte z toho Lucky Bloku. A ještě jednou to zopakuju, všechny tady tyhle videa, tak teďkon hlavně streamuju, jo? Takže třeba kdyby jsem točil short nebo něco, tak to první video všichni na streamu. Takže to je jako hlavní, no. Prostě ten stream teďka jedu. Tak. Zatím tady nic není dobrýho, no. Máme tady lag, tak čekám něco dobrého. Zatím nic. Kdybyste mi chtěli napsat dolů do komentářů nebo ohodnotit moji bejsku, tak mi ji prosím ohodnoťte. Není to nic moc, jako je to fakt špatný, by jsem až řekl, protože prostě určitě máte všichni lepší bejsku. Můžete vidět, že můj friend, aha, on už tady není. To nevadí, ale on měl jako o 100krát lepší bejsku. Já to tak moc nehraju, jenom někdy si to tak moc zahraju, ale spíš jako ne, no. Prostě jenom tak. Někdy mám prostě chuť si zahrát Fish, někdy zase nějakou jinačí hru, někdy o tom dělám i content. A tak no, co to je? Aha, to je nějaký chameleon, to jsem ještě nikdy neviděl. Žirafa čelasta. No nevím, no, jako, je to Brainrot God, tak se ho vezmem. Jako pohoda. Tak jo, a můžete mi do komentářů určitě napsat, jak se máte. Protože to by mě taky docela zajímalo, jak se máte. A všechny tady tyhle věci, jak máme tady tohle, tu čarodějnici a ten Lucky Block, tak uvidíte všechno na konci videa. Ale budu rád, když to prostě neskipnete. Jo. No, takže máme tady Diamond Rhino Tosterino. Já to neumím číst, sorry. Tak, co dalšího nám tady padne? No, jako není to úplně free to play hra, chápem se. Robuxy. To co, prostě všechno je tady za Robuxy, bohužel, no. Doufám, že mi nepadne něco špatného, kámo. Ten Lucky Block je docela dost špatný, no. No, uvidíme. Tak. Dobrý, nic tady není. Oh, Gold Lucky Block! Kamu, ne. Kamu, já klidně teďkom prodám kamu cokoliv. Tak dobře, prodávám tripy tropy. Bohužel, promiň. Vyděláváš mi fakt petardy, ale kamu Golden Lucky Block nemysnu. Dobrý, takže máme další Lucky Block, který se otevřeme na konci. Myslím, že to jsou úplně stejný, ne? Jo, jsou to úplně stejné Lucky Blocky. Tak teď jsem se totálně lekl, lidi, jako... Tady tohle z toho mě vážně překvapilo, to jsem nečekal. Co to je? Co to je? Já nevím, jestli je to dobrý. Já nevím, jestli... Ale asi ne, no. Necháme ho tady běžet. Ještě něco dobrýho, prosím. Prosím. Za chvilku je konec laku, prosím, něco dobrýho. Prosím. Ne. Sakra. No nic, ale myslím si jako, že to bylo docela dobrý, jako. Máme tady 2 Lucky bloky. Takže to je dobrý. Tak si je teď jdeme otevřít. OK, takže jdeme si to otevřít, zajímá mě, co mi padne. Nejprve jsme tady u čarodějnice, tak jo. No, máme to nachystané, tak jdeme na to.
Jako docela jsem napjatý, protože nevím, co to může být. Pojď. Kámo! Co to je? Jako není to moc dobrý, ale aspoň něco. Tak a jdeme na ty 2 lucky bloky. No, jako vypadá hezky. Tak a jdeme na prvně asi ten normální lucky block. Tak jo, počkám, prosím něco dobrýho. Ne, to nejhorší, pane bože. To fakt horší nemohlo být. Ach jo. A jdeme na ten druhý. Pojď, něco dobrýho, prosím. Kámo, co? Co to je? Jako vůbec to neznám, tady ten brainrot. Ale je to docela jako divný docela. Jako já to vážně neznám. Jako tady to jsem ještě nečekal, no, že mi padne na konec videa. No, jakože docela dobrý opening, no, by jsem řekl. Tak jo, my jsme na konci tohoto videa, budu moc hrát za like a odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím, čus!